brance s číslem 1 Kamil Čontofalský. Obrana bude hrát ve složení 5 Milan Nitrianský, 28 Martin Latka, 4 David Hubáček a 9 Martin Juhár. Záloha 12 Luboš Tusiak, 14 Ondřej Petrák, 16 Jaromír Zmrhal a 17 Jan Vošahlík. Pod hrotovým hráčem s 11 Karol Kyselno a na hrotu útoku s číslem 21 bude operovat Milan Škoda. Petr Rada nemůže počítat se zraněnými Štěpánem Korešem a Lukášem Jarolímem. Mimo hru je stále i Dobrotka. Robert Cicman, slovenský stoper, ten už usedl alespoň na lavičku náhradníků, kde jsou dále Stanislav Vlček, Tomáš Frejlach, Matuš Čonka, Tomáš Mičola, Martin Dostál a Martin Berkovec. Liberec se vzpamatovává ze čtvrtečního vyřazení z Evropské ligy, kde nestačil na Dněpropetrovsk. Po statečném boji na Ukrajině padl 2-4 a Evropě tedy pro letošek dohrál. Kouč Jaroslav Šilhavý stále postrádá největší hvězdu Jiřího Steinera. K dispozici není ani Zon Delarge a Josef Šural, který byl zraněn v tom posledním ligovém kole v Českých Budějovicích. V sestavě jsou tak celkem tři změny. Vedle Šurala vypadly i Hadaščok a Souza, byli nahrazeni Kušnírem, Blaškem a debitantem zahajovací jedenáctce Senegalce Muhammadujem Mustafou Ndiem. Tady je rozestavení, bráně s číslem 30 David Bičík, v obraně 8 Sergej Ljulka, 2 Renato Kelič, 3 Miloš Karišik, 25 Jiří Fleischmann, v záloze 13 Ondřej Kušnír, 6 Lukáš Vácha, 17 kapitán Tomáš Janů, 11 Michal Breznaník. Pod hrotovým hráčem bude s 9 Jan Blažek a vepředu už zmíněným Die s 18. Fotbalisté pražské Slávie v loňské sezóně skončili až na... Takže dlouho v podstatě sbírali jenom remízy, až se zbrojovkou Brno se výsledkově chytli a samozřejmě, že jsou namlsaní a proti Slovanu Liberec nebudou chtít prodat kůži lacino. Výkop má domácí Slovan, hrající celý v modrém v prvním poločase zprava doleva. První akci modrých zakládá kapitán Janů, našel Breznaníka. Se do cesty postavil Nitrianský, Breznaník, který byl domincem ke zpětné přihrávce až na stopera Renáta Keliče. Slávisty sem přijela podpořit i poměrně velká část fanoušků, snad se budou chovat slušně a dočkáme se něčeho podobného, jako při tom pohárovém utkání v Kutné Hoře. Kelič. Janů číhá u levé postranní čáry, Kelič ale volí variantu dlouhého nákupu směrem kupředu. Breznaník, Janů. Má tam Váchu, ten mu okamžitě vrací. Kelič. Liberečtí fanoušci v kotli rozvinuli transparent s nápisem 10 statečných a jeden nešťastný. Tím nešťastným je samozřejmě míněn Jan Nezmar, sedící dnes jenom na lavičce náhradníků. Byl vyloučen v té čtvrteční evropské lize v Dněpropetrovsku, ale bylo to prý velice přísné vyloučení, přísná červená karta. Bez Nezmara to měl Liberec na Ukrajině nesmírně těžké, nakonec prohrál 2-4, i když ještě za stavu 3-2 pro Dněpr trefil tyč, takže mohl nakonec vývoj utkání hodně zdramatizovat a třeba nakonec i postoupit do základní skupiny. Ale to vyloučení určitě liberečtí fanoušci Nezmarovi dávno odpustili a před chvílí mu provolávali slávu. Teď možná právě Nezmar chyběl v liberecké obraně, ta byla dost nejistá při tom nitrianského centru. Nesformovala se dobře, Škoda sice na ten míč nedosáhl, ale tam zabíhal Tusiak a zakončoval velmi pohotově z voleje. Rána těsně minula pravou tyč. Teď už znovu rozehrávají liberečtí stopeři, Karišik s Keličem. Kelič teď zapojil do hry i brankáře Bičíka. Janů. Slávisté jsou hodně vytaženi, napadají tu libereckou rozehrávku hned v samotném zárodku. Teď tady má před sebou volný prostor Renato Kelič. Blažek si přišel pro balón, ale Kelič znovu volí nákup až dopředu. Tam je Mustafa Ndiaye, jenže tomu nevyšlo zpracování, takže se bude odkopávat od branky Kamila Čontofalského. Teprve před několika dny dovršil Muhammadu Mustafa Ndiaye plnoletost. Liberec ho získal před časem z jedné francouzské mládežnické akademie. Je to prý velmi rychlý útočník, potřebuje samozřejmě nazbírat potřebné zkušenosti a získat klid v koncovce. Rozhodně je to ale
zajímavá alternativa pro Jaroslava Šilhavého, který disponuje celou řadou kvalitních útočníků. Samozřejmě několik z nich je momentálně na Marotce, a nebo nejsou ještě potřebně rozehraní, takže pro Ndiayeho je to velká příležitost upozornit na sebe. Karol Kysel se teď snažil uvolnit znovu Luboše Tusiaka, to se ale tentokrát nepodařilo. Liberecká obrana na tuhletu variantu byla připravena, slávisté mají alespoň autové vhazování. A teď už to znamená, že se bude odkopávat od branky Davida Bičíka. Ten patří ke stálicím mezi libereckými třemi tyčemi. Zatím vyřazením z Evropské ligy David Bičík vidí hlavně špatně načasovanou formu, sérii zranění a také určitou neskušenost z těch pohárových duelů, ale podle tohoto zkušeného brankáře se v tom není čas pitvat. Tyhle ty pohárové neúspěchy musí Liberec velmi rychle hodit za hlavu a znovu se soustředit na ligovou soutěž, kde by se i letos liberečtí chtěli pohybovat v popředí tabulky a samozřejmě by určitě chtěli se pokusit o to, aby obhájili tu korunu pro ligového mistra, což v letošní sezóně zase nebude nic jednoduchého. Liberec se teď už může plně soustředit na domácí povinnosti, tedy především na ligu a také na pohár České pošty, do něhož vstoupí v průběhu podzimní části. To může být určitá výhoda oproti Plzni a Spartě, kteří budou hrát Evropskou ligu. Die. Znovu tento Senegalec. Mladík ze země, kde se rodí vynikající hráči. Škoda výborně zakryl balón. A už postupuje Tusiak. Záložník, jehož si Petr Hrada stáhl z hostování ve Viktorii Žižkov. Znovu Tusiakův centr. Míč je stále ve hře. Řešit to musel Fleischmann. Jediný Čech, jinak mezinárodní obraně Slovanu Liberec, jsou tam samí cizinci. Arishiv a Kelič pochází z bývalé Jugoslávie, Lulka z Ukrajiny. Dobrá přihrávka do 16. Bošahlíkova střela, kterou Kelič zablokoval, a tady už je Blažek, ten byl faulován. Požaduje se i žluté karty pro viníka toho zákroku, mladého Zmrhala. Ale Radek Příhoda zatím hostujícího záložníka napomenul jenom slovně. Liberečtí už rozehráli Kušnír, Liulka, Vácha. Z první dostal ten balon k Blažkovi. Má volný prostor, zkusil vypálit, ale ta rána rozhodně nemohla vystrašit zkušeného Kamila Čontofalského ve slavistické brance. Přitom na tu koncovku měl Jan Blažek ještě dost času. Tady můžeme oslovit Roberta Hina, jak on viděl ten souboj mezi Zmrhalem a právě Janem Blažkem. Tak bylo takový to držení, přidržení, anebo takový to úplný zatažení, a ta domluva v těch začátečních minutách bohatě stačí. A je to velice citlivě posouzeno, že nešel do žluté karty, což je velice dobře. Ten zápas se teprve rozbíhá, uvidíme, co přijde, a ta rázná domluva zatím stačila. Velmi agilně si zatím počíná na levé straně slavistické zálohy Luboš Tusiak, o němž jsem už hovořil, dostal ve Slavii novou šanci a vypadá to, že jí drapnul pořádně, pevně za pačesy. Tady přišel výborný centr na Kysela a znovu se liberecká obrana úplně rozestoupila. Kolem slavistického kapitána široko daleko nikdo nebyl a přitom je právě Kysel nejnebezpečnějším hráčem sešívaných. Dal už 5 branek, tedy o jednu méně, než za celou minulou sezónu stihl nejlepší střelec Slavie Zbyněk Pospěch. Je pravda, že Slavii se v minulé sezóně příliš nedařilo. Letos je to tak trochu o něčem jiném. A určitě tomu pomohl i příchod Petra Rady. Slavistická hra konečně začíná dostávat nějaký ten správný řád. A sešívaní jsou zatím nebezpečnější před bránou svého soupeře, alespoň za těch úvodních 7 minut dnešního utkání. Teď už Kelič a znovu varianta dlouhého nákopu na Breznaníka, ten se ale k balonu nedostal, dobře zasáhl Milan Nitrianský. Dnes toho autové vazování to obstará Jiří Fleischmann. Ten Die má na zádech přiletené Hladku a na toho mladý Senegalec vyzrát nedokázal. Hubáček, Škoda, dobře ho přibrzdil bránící Renato Kelič. Tady je Jaroslav Šilhavý, bývalý vynikající hráč pražské Slávie, dlouholetá opora tohoto klubu.
sešívaném dresu strávil ještě část úvodní sezóny samostatné české nejvyšší soutěže 1993-94. Potom přešel do Drnovic. Na lavičce Liberce jsou další někdejší slávisté, asistent trenéra Radim Nečas a trenér brankářů Milan Veselý. A znovu nebezpečný centr z levého křídla. Tam by mohlo přijít doplnění ze strany Nitrianského. Breznaník se tak musí vracet a vypomoci Fleischmanovi na levé straně. Die to má těžké proti Latkovi, to je úplně jiná hmotnostní kategorie a slavistický stoper má také několik centimetrů k dobru. Domácí potřebují podporu hlediště, protože Slavia si zatím tady počíná velmi aktivně a znovu opakuji, rozhodně to nevypadá, že hraje venku. Teď znovu měl práci hlavní rozhodčí Radek Příhoda. Měl další nedovolený zákrok, i v tomto případě se provinili slávisté. Teď to byl Ondřej Petrák, který takhle zboural mladého Ndieho. Hubáček, to se mi příliš nepovedlo, ten balon dostal pouze ke Kušnírovi. Vlácha neměl potřebnou rychlost a ten prostor, kam směřovala přihrávka, zacpal Martin Latka. Liberec tady bude muset začínat odznova. Kelič. Fleischmann. Okamžitě pod tlakem ze strany Vošahlíka. Jiří Fleischmann se v tomto případě dokázal poradit. Karišik. Kolmice na Váchu. Kušnír. Opět velmi opatrná liberecká rozehrávka. Znovu se do hry zapojili oba dva stopeři. Fleischmann roztahuje hru. Teď dostal balon trošku od nohy, bylo to o něco dopředu, než by bylo potřeba a následně z toho ztráta balónu a autové vazování pro Slávy, ale i slávisté se teď trošku ukvapili, Nitranský se neporozuměl při tom autu s Vošahlíkem. Karišik, jemuž dnes možná v základní sestavě chybí Krajan a bývalý spoluhráč z mládežnických reprezentací Srbska Miloš Bosančić. Ten se překvapivě neobjevuje ani mezi náhradníky. Přitom na jaře to byl jeden z nejlepších střelců celé soutěže. Janů, Die, Vácha. Důrazně atakovaný Petrákem a ten si dokonce vynutil faul. Petr Rada dává v tomto utkání příležitost některým slavistickým odchovancům, talentovaným hráčům Petrákovi, Usiakovi či Zmrhalovi. Jsou to fotbalisté, kterým vesměs ještě nebylo víc než 20 let a tvoří tak budoucnost tohoto klubu. Měli by potvrdit, že ve Slávii se stále s mládeží pracuje velice dobře. Tohle byla Usiakova střela z dálky. Bičík zasahovat nemusel. Luboš Tusiak je ale v těch úvodních minutách tohoto duelu velmi aktivní. Je vidět, že se nebojí na to, že mu je teprve 20 let, tak má před sebou určitě velmi slibnou budoucnost a dnes o něm ještě určitě několikrát uslyšíme, protože rozhodně ještě párkrát libereckou obranu pořádně zaměstná. Latka, Nitrianský. Hubáček přenechal až na Juhára, tomu hodně zkomplikoval život. Kušnír vybojoval ten balon, rovná si to na střelu. Nakonec se bude jen odkopávat od branky Kamila Čontofalského, ale tady ta souhra slavistické defenzívy nebyla úplně nejlepší. Tady se na to podíváme ještě jednou. Ne, tohle už je závěr celé té akce, kdy Kušnír vybojoval balon na Martinu Juhárovi, kterému tam ten míč přenechával David Hubáček. A nebylo to to nejlepší řešení té nastalé situace, ale Petr Rada teď může být spokojený a klidný, protože žádná pohroma po té chybě nenastala. Škoda. Zmrhal. Dopředu se znovu pohnul Tusiak, ale nedostal potřebný míč. V úvodu sezóny nastupoval na levém křídle, či chcete-li na levém kraji slavistické zálohy, Martin Juhar, nová posila z pražské Sparty, ale toho Petr Rada postupně stáhnul dozadu na úkor Slováka Matouše Čonky. Takže Juhar si zvyká na novou roli a to znamená, že sestava se lehce omladila, protože Luboš Tusiak dostal šanci a jak to vypadá, nechce o místo zahajovací jedenáctce přijít.
Vošahlík, Kysel. Potvrdil, že je to nesmírně houževnatý a odolný hráč. Škoda. Má tam latku, jenž se vysunul dopředu. Škoda ale centruje. Kysel bude u míče jako první. Latka stále podporuje útok a teď málem využil laxního přístupu Karišika, který se vůbec nedohodl s Bičíkem a dostává od něj co proto. Tady ještě jednou ten zkrat v té liberecké defenzivě. Karišik tady přenechával balón, ale vůbec se nedíval po Davidu Bičíkovi, který zůstal stát. No a následně to takhle mohl potrestat Martin Latka. Karišik ale zachoval nakonec pak chladnou hlavu a na poslední chvíli Latkovi zmařil tu poměrně slibnou šanci, ale na tohle by si liberecká defenziva měla dávat asi větší pozor. Je vidět, že tam skutečně Jan Nezmar asi pořádně chybí, protože Jan Nezmar je hráčem, který dokáže zjednat pořádek a dát té defenzivě ten správný řád. Souboj mezi Karišikem a Latkou bude pokračovat i nadále. Slávisté tam staví clonu, takže Latka se může rozběhnout a málem zakončil po centru Kysela. Balon se mu ale zapletl mezi nohy, takže z toho střelecký pokus nebyl a Latka se chytá za hlavu. To byl výborně sehraný signál ze standardní situace. Slávisté využili jeden z těch moderních prvků ve hře, jakousi basketbalovou clonu. Jeden hráč v červeno-bílém dresu tam na sebe navázal dva obránce a Latka měl najednou úplně volno. A znovu Latka se vrhá po míči, snaží se ho prodloužit za sebe. A opět Latka. Teď už může hru uklidnit Ndie, ale ten to měl složité. Dostal těžko zpracovatelný balón. A ten pas Davida Hubáčka byl příliš dlouhý, končí tedy v zámezí. Zahrávat se bude od branky Davida Bičíka. Ten si dokáže zařvat a potvrdil to i před chvílí, kdy pořádně vynadal Miloši Karišikovi po tom komunikačním zkratu. Janu. Teď by na Karišika potřeboval ne Bičík, ale Bič. To je pravda. Breznaník má před sebou volný prostor, až teď k němu přistoupil Latka. Breznaník zkoušel chytře uvolnit Jana Blažka, ale nejdříve byl u balónu brankář Kamil Čontofalský. Jan Blažek, ten má v tomhletom zápase o motivaci postaráno, ve Slávii působil v loňské sezóně, ale nakonec se ukázalo, že s ním slávistické vedení pro další léta už nepočítá a tak se Jan Blažek vrátil zpátky sem do Liberce, odkud byl v pražském klubu na hostování. Liberec se dokáže dostávat na útočnou polovinu, ale v těch posledních 30 metrech hřiště mu chybí potřebný klid, rozvaha a přehled, tedy přednosti, které zdobí především Jiřího Steinera. Jeho absence je skutečně citelnou ztrátou, která sužuje Slovan jak doma, tak v pohárové Evropě. Většinou se tedy hra odbývá na domácí polovině a to je určité překvapení. Tady byl střet Janů a Škody. Roberte, jak jsi to viděl ty ze svého místa? Byl to faul? Tak došlo tam zaškobrtnutí o nohu a písmo se to rozhodně dalo, takže ten rozhodčí u toho blízko, viděl tam i ten kontakt místní a je to záleží na něm, jak to vykavuje posuzovat ty trendy. Rozhodčí přijde, že tom typ rozhodčího, který velice rád pouští hru, a, ale pokud tomu kontaktu dojde a vidí to z té blízkosti, tak to vždycky písmo. Teď mají ale slávisté výhodu, standardní situace, Kysel centruje, ale hlavička proletěla nad brankou Davida Bičíka. Do vzduchu se zavěsil Martin Latka, jestli jsem dobře viděl. Ale David Bičík v tom případě mohl zůstat v klidu. Slávisté rozehráli poměrně vtipně, takhle Karol Kysel našel urostlého slávistického stopera. Ten ale hlavou nenasměroval balon mezi tři tyče, které hájí David Bičík. V souboji s Karišikem zatím Latka jasně vítězí na body. Už po druhé se dostal k zakončení po standardní situaci. Jednou to bylo po rohovém, nyní po volném přímém kopu. Janů. A Vošahlík se svědomitě vrátil s Fleischmannem. Je si vědom toho, že Fleischmann dokáže svými výpady podél postraní čáry přečíslit obranu soupeře, prudce a přesně nacentrovat nebo i vystřelit. A tak se s ním Vošahlík vrací jako stín. Teď to byl souboj v obráceném gardu. Fleischmann se přece jenom prosadil, předává Blažkovi. Před bránou Ndie, ale ten centr končí v rukavicích Kamila Čontofalského.
Dokonce se bude kopat od slavistické brány. Ta je zatím téměř netknutá. Domácí útočné pokusy nejsou příliš velkou hrozbou pro zkušeného golmana. A Karol Kysel dobře diriguje slavistickou zálohu, takže více ze hry mají bez pochyby sešívaní. Die se tam pral o balon s Hubáčkem. Hubáčka zdvojil Juhár. Znovu Juhár. Slavisté to znovu zkoušejí po levé straně. Probíjí se tam Tusiak. Už se ale možná zrodí šance pro Liberec. Blažek může vyrazit kupředu. Tak tohle bylo na Breznaníka hodně nepřesné. S tou přesností přihrávek, s tou mají slávisté na útočné, pardon, samozřejmě liberečtí na slávistické polovině zatím dost velké problémy. Chtělo by to si více vyhovět a pak by se možná liberečtí častěji dostali na dostřel branky Kamila Čontofalského, který zatím lapil jen takové spíše navštívenkové pokusy, než by měl nějakou vážnou práci. Janů, Blažek, ten je velmi aktivní, často se zapojuje do útočných akcí. Kušnír, Liulka, Kelič. Kelič chtěl uvolnit Breznaníka, ale tenhle ten úmysl vystihl Nitrianský. Tohle už je Zmrhal, který zakládá další slavistickou protiakci. Pošahlík se sice snažil, co mohl, ale balon už v hrací ploše zastavit nedokázal, takže autové vazování pro domácí. Právě Jan Vošahlík posunul Slávy v poháru České pošty do dalšího kola. Ve středu v Kutné Hoře zaznamenal vítězný gól. Slávisté sice zvítězili v úvozovkách jen 1-0 nad soupeřem z nižší soutěže, ale důležitý byl samozřejmě postup. Navíc tým Petra Rady nenastoupil v úplně nejsilnější sestavě. Někteří klíčoví hráči odpočívali. Latka. Dobrá práce Janů, který vyčistil prostor před stopery. Karišik, Kušnír. Zbytečná ztráta míče. Kušníra může vytrestat Tusiak, ale ten už je zdvojen. Juhar. Kysel. Kysel výborně pronikl libereckou houštinu a už může narazit Škodovi do šestnáctky. Teď jenom smůla připravila slávisty o dobrou šanci. Ale ta jejich předsunutá obrana opět slavila úspěch. Sešívaní velice rychle odebrali Liberci míč a rozvíjejí další útočnou akci. Tusiak vrací zpátky na Zmrhala. Znovu 20-letý Tusiak. Juhár nabízí balon Petrákovi, kolem něj široko daleko někdo z libereckých, Latka, Nitrianský, Kysel, Mošahlík. Jeho centrála nenašel v pokutovém území nikoho v sešívaném dresu, ale to nikoho mrzet nemusí, je tu Juhárova rána. Juhár přinutil k zákroku Davida Bičíka, štiplavá rána krajního obránce pražské Slávie. Liberečtí jakoby nevěděli, co zatím mají na Slavii hrát. A to byla v skutku krásná střela Martina Juhara. Takhle kdysi pálil Roberto Carlos v dobách své největší slávy. Bez přípravy z voleje snad z 35 metrů. A Bičík měl opravdu co dělat, aby uhájil čisté konto. Další důkaz té slavistické, útočné a střelecké aktivity v tomto utkání. Je vidět, že týmu Petra Rady postupně narůstá sebevědomí a věří si i na takto silného a mezinárodně ostříleného soupeře. Podívejte se na ten nádherný projektil, na to, jak Juhar sklopil nárt a udal tomu míči velkou razanci. Bičík se blízkl parádním zákrokem u tyče. Tohle vazování ve prospěch Liberce obstará Sergej Liulka. Vybírá si Ndieho, jenže od toho se balon odrazil pouze ke slávistům. Kysel. Petrákovi nevyšlo zpracování, ale napravil svoji chybu. Nitrianský
nepřesně oslovoval škodu, snadná práce pro Keliče, Janů, Blažek. Centr Jana Blažka v pohodě odvrátil Hubáček, už je ošahlý. Škoda. Byl balón pro Lukáše Váchu. Kušnír. Vrací Váchovi. Vácha chtěl zapojit do hry Sergeje Ljulku, ale znovu ta souhra na soupeřově polovině nebyla přesná. Liberec musí hru skutečně především uklidnit, zlepšit se ve středu hřiště, přesněji si přihrávat a mít také lepší pohyb. Latka. Kysel dostal těžký míč, navíc tam šel do skluzu Janů. A ten má zkušenosti na rozdávání. Výborně Juhar. Tusiak, Hubáček. Slávisté zatím brání úplně bez problémů. V úvodu sezóny je sice srážili laciné branky, ale dnes soupeře téměř k ničemu nepustili. Hubáček. Latka. Petrák, Latka. Nitrianský. Škoda se nabídl. A znovu výborně zakryl míč. Vošahlík. Nitrianský. Slávisté hrají s míčem a Liberec běhá bez něj. Takhle si to určitě domácí kouč Jaroslav Šilhavý nepředstavoval. Alespoň, že teď spolehlivě zakročil Fleischmann. Možná na libereckých hráčích ještě leží ta určitá deka po tom vyřazení z toho předkola Evropské ligy, kdy Liberečtí nestačili na ukrajinský Dněpropetrovsk. A hodně nešťastná chvilka pro ně nastala také v Lize mistrů proti Kluži. To byl soupeř, který se možná dal vyřadit, i když nakonec postoupil do základní skupiny a dokonce si zahraje proti slavnému Manchester United. Takže Kluž to určitě nejsou žádní zelenáči. Ale přesto se nemohu ubránit dojmu, že Liberec měl na to, aby se s Rumuny popral o daleko lepší výsledky. A právě tam je asi potřeba hledat ty příčiny určité výkonnostní a výsledkové krize Slovanu v úvodu letošní soutěže. I když v lize, jak už jsem řekl, to zatím tak špatné není, ta ztráta na čelo tabulky je minimální. Možná Liberecké tak trošku opustilo to štěstí, které měli třeba v závěru loňské sezóny, kdy spoustu zápasů dokázali nakonec dotáhnout do úspěšného konce. Já myslím, že v průběhu celé sezóny trošku přálo Liberci štěstí, protože se mu vyhýbala zranění klíčových hráčů. Za což to se letos o letošní sezóně říct nedá. Přesně tak, zranil se Steiner, zranil se Rabušic, teď zase Šural, takže Liberec skutečně pro nás sleduje velká smůla a protože v létě dostatečně neposílil mužstvo o hotové, o zkušené hráče do základní sestavy, má jisté problémy a ty jsou vidět také v tomto utkání proti Slavii. No a Slavia ta před letošní sezónou posilovala opravdu výrazně a to posilování neskončilo. V těch minulých dnech přišel do Slavie talentovaný záložník Tomáš Mičola, který působil ve francouzském Brestu, tam ale postupně vypadl ze sestavy i kvůli zranění a proto byl velmi rád, že mohl přestoupit do sešívaného dresu. Aktuálně je Tomáš Mičola dnes zatím mezi náhradníky, jestli ho na hřišti uvidíme, to záleží na rozhodnutí Petra Rady. Ten ale zatím nemá důvod, aby něco měnil, protože slávisté zatím předvádějí velmi solidní výkon, mají více ze hry a jsou častěji na stěhování na soupeřově polovině a také měli blíže ke gólu než domácí Liberec. Další dalekonosná rána, znovu to byl Juhár. I při tomhletom testu David Bičík obstál, nutno ale říci, že teď měl tu situaci lehčí než při té předchozí ráně, která byla velmi překvapivá. Ale opět to byla krásná dělovka z velké dálky. Ty pokusy Martina Juhara jsou navíc velmi přesné, vždy směřují mezi tři tyče. Pošahlík, Latka. Hubáček. Juhar. Zmrhal Tusiak, skvěle si zpracoval balón do volného prostoru, ale pak už byl atakován Ljulkou. Kušnír.
opět přihrál na kopačky soupeřových hráčů. Juhár. Tam skvěle zakročil Kelič a Ndie se ještě snaží dorážet na slavistické hráče při zakládání útočné akce. Tady je znovu Martin Juhár a jeho dělová levačka v akci. Fotbalová lahůdka. Byčík nic neriskoval a raději ten balón vyboxoval daleko od sebe. Tak jeho míče Janů, startuje mu Blažek. Januare přihrávkou oslovoval Kušníra, což nebylo úplně nejlepší řešení. Tam ten prostor v pohodě zaplnil Juhár a tady už se dopředu žene Karol Kysel. Prohnal Vošahlíka, ten ještě stihl odcentrovat, ale před brankou Davida Byčíka našel pouze chorvatského stopera Renáta Keliče, který ten balon v pohodě odvrátil na autové vazování. Vošahlík nakonec tu exekuci autu přenechá na Milana Nitrianského, ten je schopný poslat dlouhý míč až do šestnáctky. Teď ale zřejmě bude vhazovat nakrátko, protože postává přímo u autové čáry, nevzal si tedy žádný pořádný rozběh. Nitrianský, centr na vzdálenější tyč, tam musel zaúřadovat Ljulka, znovu to zkoušel Juhár, tentokrát nastřelil Ondřeje Kušníra, z toho tedy autové vhazování pro změnu na druhé straně. Tam to všechno řeší Juhár ve spolupráci s Tusiakem. A bude z toho standardní situace, protože se teď liberečtí hráči při té obrané činnosti provinili proti fotbalovým pravidlům. Takže veškeré dění se bude i nadále odehrávat před brankou Davida Byčíka. A jsem zvědav, jak se domácí vypořádají s nebezpečným hlavičkářem Latkou. Ten už znovu přichází do pokutového území Liberce hledat si střeleckou parketu. Věnuje se mu tam Karišik, tentokrát žádná clona nebude, Latka se postavil na bližší tyč, čeká na Kyselův centr. Zmrhal, vrací do ohně, to nebude offside, jenže blíže k míči, než hostující hráči má golman Byčík. Dlouhý výhoz až na půlící čáru, Vácha nespracoval dobře, napravit to může Kušnír, po něm Blažek. Vácha. Ljulka. Karišik. Kelič. Janů. Pět hráčů vepředu stojí v jedné linii, to se těžko hraje, jedině, že by se Liberec uchýlil dlouhým nákopům, ale řekl bych, že na to nemá vhodné typy hráčů. Nebezpečnější budou určitě jeho přízemní kombinace. Vácha, krásná přihrávka do křídla na Kušníra. Ovšem skvěle tam zakročil ve skluzu Hubáček, i když se domácí publikum možná hněvá, nevím, zda se fanoušci domnívají, že to byla Hubáčkova ruka či faul. Každopádně se pokračovalo ve hře a naopak teď jsou potrestáni liberečtí fotbalisté. Potom zákroku na škodu. Tady je Hubáček ve skluzu. Roberte, viděl jsi tam ruku nebo něco podobného? Ne. Aha, tak tady asi měl být roh. Ano, ano, ano. Chtěli, jestli tam byl, spíš si mysleli diváci, že tam byl míč celým objemem za brankovou čárou. Nevím, jestli nám to ten záběr ještě ukáže, ale říkám, tam se jedná o centimetry a ta, i z toho do pohledu není vidět, jestli tam byl skutečně celým objemem a asistent kvaří byl toho velmi blízko a tady bych určitě nespíval rozhodčímu jenom za tohle stolo. Je pravda, že to byla hraniční situace, ale asistent na pomezí na to měl dobrý výhled a asi dobře věděl, co dělá, takže nechal pokračovat ve hře. Ve hře teď pokračují také slávisté a opět je to na soupeřově polovině. Tusiak teď zaměstnává Kušníra. Zpětná přihrávka Juhárův v pohotový centr, škoda, Petrák, Nitrianský. Slávisté se znovu nastěhovali před pokutové území Liberce. Juhár byl faulován a tohle bude velmi zajímavá standardní situace po té, co Juhára skosil na zem Ondřej Kušnír. Ta slavistická levá strana je skutečně mimořádně silná. Tusiak a Juhár výborně spolupracují, doplňují se, navzájem si tak umožňují útočné výpady. Juhár střílí z dálky, Tusiak se zase blízkl několika dobrými centry a průniky po levém křídle, takže
Nová liberecká posila Ondřej Kušnír se zatím příliš dopředu neprosazuje a hodně se musí věnovat obrané činnosti. Tady navíc Kušnír fauloval a slavisté se tak skutečně mohou zaradovat, pokud jim ta standardní situace vyjde. Libereckou zeď se tam snaží narušovat Milan Škoda. Ten obranný vál se ještě musel nějaký ten metřík posunout blíže k Bičíkově brance. A také Petrák ještě prodlužuje tu zeď, určitě uhne té střele, pokud půjde tím směrem. Kyselova technická rána těsně vedle pravé tyče. Karol Kysel to zkoušel velmi chytře, mířil na bližší tyč. Vidíme určitě nějaký opakovaný záběr celé té situace. David Bičík měl o zábavu postaráno, měl co dělat, aby se stihl přesunout. Nebylo toho moc. Střela přes zeď, které navíc ty záškodníky dělali hned dva hráči v červeno-bílých dresech. A Karol Kysel rozhodně nebyl daleko od svého šestého ligového zásahu v této sezóně. Po návratu z Austrálie už ani prý neočekával, že bude pokračovat ve své kariéře. Zdálo se, že se bude věnovat jenom slavistické mládeži jako její manažer, ale nakonec dostal nabídku, která ho oslovila a pro něj i pro Slávii je to určitě dobře, protože Kysel se znovu stal velkou oporou středové řady a dává velice důležité branky. Zmrhal. Kusiak. Juhar. Zmrhal, má tam Tusiaka. Dobrá slavistická kombinace na levé straně a ten trojlístek se možná dostane i něčemu zajímavějšímu. Narážečka, kterou tam Kysel posílal na Škodu, ale bylo to nepřesné. Milan Škoda totiž jakoby vybíhal spíše ze 16, než aby šel za tou narážečkou Karola Kysela, proto to dopadlo tak, jak to dopadlo. Teď už Blažek, Vácha, Janů. Hledán Diego, ten sice uspěl v souboji s Hubáčkem, jenže za ním už nebyl nikdo v modrém dresu, takže další snadná práce pro Kamila Čontofalského. Zkušený slavistický golman zatím nemusel vytáhnout nic ze svého bohatého repertoáru. Skutečně v té finální fázi tamto zatím Liberci hodně skřípe a určitě bude velmi zajímavé sledovat, co Jaroslav Šilhavý vymyslí do druhé půle, protože s tímhletím výkonem zatím rozhodně domácí kormidelník spokojený být nemůže. Die se prakticky neprosazuje na hrotu, nedostává potřebné finální přihrávky a myslím, že zatím ani jednou nezakončil. A to už běží 36. minuta prvního poločasu. Fleischmann. Kelič. Karišik. Liulka. Liberci znovu chyběl potřebný pohyb bez míče a tak slavisté mohli uplatnit důraz a zabránit soupeři v dalším postupu. Teď to hráči mistrovského celku zkoušejí znovu, ale ta diagonální přihrávka na Breznaníka skončila v zámezí. Petr Rada působil ve Slávii už na konci sezóny 1997-98. Tehdy ani jednou neprohrál. Letos zatím utrpěl jednu jedinou porážku, a to v Mladé Boleslavi, kde jeho svěřenci prý podali zatím nejhorší výkon v dosavadním průběhu ligové soutěže, ale jinak ty výkony jsou velmi slušné a solidní vstup do letošní sezóny potvrzují slávisté i tady u Nisy. Juhar nakopává balon kupředu, Škoda vyrazil proti míči, sklepával ho do prostoru, kam si zabíhal Tusiak. Kelič si nechtěl komplikovat situaci a raději malou domu zaměstnal Davida Bičíka. Vácha. Byl přibržděn ve svém postupu kupředu Ndije. Chtěl si narazit balon do volného prostoru, ale tam byl připravený Martin Juhár. A Slavia tak může rozvíjet další útočnou akci. Defenzivní úkoly si tentokrát splnil Sergej Liulka. Ndije, Vácha, Kušnír. Liberečtí mohou vyrazit dopředu. Blažek,
Alebo se mu nabízí Fleischmann, který také dostává míč. Z první ho vracel do prostoru, kde tušil, že si naběhne Jan Blažek. Ještě Fleischmann. Jeho oblouček končí nad brankou Kamila Čontofalského. Ta střela byla ale tečovaná, takže slávisté budou zahrávat roh. Liberečtí samozřejmě budou zahrávat roh. Tady je průnik Fleischmana a střela jeho slabší nohou, pravačkou. Slávisté svému brankáři pomohli a Čontofalský tak zasahovat nemusel. Teď se ve vzduchu uplatnil Latka. A tam je odmávaný a odpískaný offside. Vácha vybíhal od rohového praporku, ale nestačil se srovnat se slavistickou obranou linií tak rychle. Karišik. Liulka. Karišik. Kelič. Hledá Breznaníka. A Nitrianský si vyčítá, že to nevyřešil lépe. Teď se Liberec dostal k rohovému kopu trochu Lacino. No a od rohového praporku centruje právě Breznaník. On se točil směrem od branky, ještě se tam potom míč natahoval Ondřej Kušnír, ale bylo to zbytečné, protože byl odmávaný offside, takže i pokud by Kušnír ten balon do branky dostal, tak by gól v žádném případě neplatil. Ještě jednou ten rohový kop z opakovaného záběru. Kamil Čontofalský tedy i v tomhletom případě zůstal bez práce, o zábavu má postaráno až teď, kdy obstará výkop od své branky. Hledá Škodu, ten ale neuspěl. V vzduchu se vyšrouboval Kelič. Zbouraný Ndije. Ten už vstal. Se velmi rychle dokázal oklepat a už se oklepal i Ondřej Petrák, který tam dost nekoordinovaně dopadl na hrací plochu. Rozehrávat budou Liberečtí, všechno to obstará Lukáš Vácha. Jeho spoluhráči už jsou nasáčkovaní na hranici 16 a hledají si prostor, odkud by mohli ohrozit Kamila Čontofalského. Snažil se o to Fleischmann hlavou, ale přesný nebyl. Slavisté mají při zakládání útočných akcí dvě alternativy. Buď mohou nakopnout balón dopředu na vysokého Škodu, který vyhrává celou řadu hlavičkových soubojů a dobře pracuje zády k bráně i na zemi. A nebo samozřejmě slavisté mohou zakombinovat. I k tomu mají několik hodných typů. Liberec takovou volbu nemá, protože vepředu není vysoký útočník, kvalitní hlavičkář. Die potřebuje balón spíš po zemi, mezi stopery, aby mohl prodat své atletické schopnosti. Teď sledujeme snad první hluchou pasáž v tomto zatím jinak velmi svižně hraném a zajímavém zápase. Vácha. Latka v naprosté pohodě, hledá Škodu. Mušahlík s přehledem a dokonce patičkou na Nitrianského. Hubáček. Juhar. Petrák, Hubáček. Slavisté se pozvolna sunou dopředu, stále s míčem u nohy. Při rozehrávkách nechybují a teď už
budou hazovat bezprostřední blízkosti domácího pokutového území. Všechno to obstará Martin Juhár, asi nejlepší hráč Slávie v prvním poločase. Tusiak si teď neporadil v souboji s Přesilou, bude z toho ale další autové vazování pro hosty, jak ukazuje hlavní rozhodčí Příhoda, ten ještě ale jde zkontrolovat zdravotní stav Luboše Tusiaka, kterého si tam takhle do parády vzali Sergej Ljulka s Ondřejem Kušnírem. Teď už je tedy Martin Juhár připravený k exekuci dalšího autového vhazování. Vede si maximální možný rozběh. Na pomoc přispěchal Kysel. Juhár jen přistrčil balón Zmrhalovi, ten ho ale ztrácí. Zabojoval Blažek, Ndije. Ten přemýšlí, co s balónem, nakonec to bere všechno na vlastní bedra. I teď scházela trochu větší rozváha v podání mladého Senegalce. Kysel počkal na druhou vlnu. To byla ale riskantní přihrávka do šířky a tam to schytal Nitrianský. Kolize tří hráčů, Nitrianského, Vošahlíka a Fleischmana. A ano, Milan Nitrianský se nakonec nešťastně srazil s vlastním spoluhráčem. Fleischmanovi se povedlo na poslední chvíli uniknout, ale Nitrianský, který tam jel s kluzem jako po tobogánu, už se vyhnout nemohl. Snad to spraví obstřik. Kouč reprezentační 21 Jakub Dovalil jistě věří, že Milan Nitrianský bude v pořádku a přihlásí se na blížícím se srazu Lvíčat před kvalifikačními zápasy o postup na mistrovství Evropy. Tým do 21 let už je hodně vybrakovaný, protože řada hráčů přešla do Ačka, takže přijít o dalšího hráče by pro Jakuba Dovalila bylo velmi mrzuté. A věřme, že třeba i Milana Nitrianského uvidíme příští rok na závěrečném turnaji mistrovství Evropy do 21 let v Izraeli. Latka. Kysel, mezi tím Nitrianský v pořádku a zpátky na hrací ploše. To vše už v nastaveném čase prvního dějství, kdy slavistický nápor vrcholí, ale znovu se hra přerušuje. Vácha zůstává na zemi po kontaktu s Latkou. Tady byl souboj těchto dvou hráčů, i když Latka rozhodně nefauloval. Roberte, souhlasíš? Přesně tak, čistý souboj o míč a pak tam došlo k setrvačnosti k tomu kontaktu a v pořádku posouzeno. Ten do svého bývalého působiště velmi silnou Slávii. Slávii, která prokazuje sebedůvěru. V prvním poločase přehrála Liberec po všech stránkách. Měla častěji míč na kopačkách a také více a hlavně nebezpečnější střely. Přesto je stav 0-0, ale to, že domácí kouč Jaroslav Šilhavý má ke spokojenosti hodně daleko, dokazují také dvě poločasové změny, které učinil. Stáhl stopera Renáta Keliče a podhrotového útočníka Jana Blaška, nasadil Jana Nezmara a také Brazilce Maikona Souzu s číslem 21. Takže domácí už mají k dispozici jenom jedno střídání a pokusí se vývoj utkání změnit co nejdříve. Teď právě Souza u míče chtěl oslovit kolmou přihrávkou Ndijeho, ale ten nespracoval. Slávisté v prvním poločase předvedli velmi solidní výkon. Byli i blízko k tomu, aby se dostali do vedení. Asi nejnebezpečnějším hráčem prvního poločasu byl hlavně Martin Juhár, který se blízko dvěma dalekonosnými a velmi nepříjemnými projektily. V obou případech si ale David Bičík dokázal poradit, takže i on má velký podíl na tom, že Liberečtí stále mohou držet naději na ten plný bodový zisk. Uvidíme, co trenér Šilhavý naordinoval svým svěřencům do druhého poločasu. Zatím Liberečtí nemusí propadat žádné panice. V prvním poločase to sice nešlo, ale druhá půle může být třeba úplně o ničem jiném. Bičík hledá vepředu Souzu, on se neprosadil v souboji s Hubáčkem. Karišik. Reznaník.
Vácha, Fleischmann. Chtěl zrychlit hru, ale nebylo to úplně nejpřesnější, protože ten balon doputoval pouze k Petrákovi. Tady už si dělal prostor Škoda a na zemi musel Miloš Kariši, který alespoň přibrzdil tu slavistickou akci. Nitrianský a jeho typický centr od pravé postraní čáry. Chyběl hlavičkář, který by se ho chopil. Die prohání Hubáčka. Krkolomný pád senegalského útočníka. Ten se v prvním poločase výrazněji neprosadil. Vůbec celý Liberec byl prakticky úplně neškodný a vyprodukoval jednu jedinou střelu na bránu. To je žalostně málo na loňského mistra a mužstvo, které svým ofenzivním fotbalem bavilo jak své, tak neutrální fanoušky. Petrák zaměstnává Hubáčka, ten se dokázal zbavit Nudieho. Znovu Petrák, který teď přišel do pomoci rozehrávce, stáhl se až na úroveň obrany. Latka. Už si Latka neporozuměl s Mušahlíkem, protože dobrý výběr místa měl Souza, Vácha. Dobrý balon do volného prostoru, tam je rozběhnutý Breznaník. A Čontofalský se snad poprvé v dnešním zápase pořádně zapotil. Liberečtí z celé té akce získali ještě rohový kop. Tohle chtěla si Liberec hrát od samého začátku, ale v prvních 45 minutách to prostě nešlo. Zatím nejhezčí akce Slovanu v celém dosavadním průběhu utkání. Breznaník byl jednak rychlejší než Hubáček, který situaci možná trochu podcenil a nestačil slovenského záložníka zakřižovat a navíc prokázal i fotbalový důvtip. Ale Čontofalského se mu nakonec přehodit nepodařilo. Souza, Vácha a tam bude znovu zkušený slovenský brankář Tusiak. Bošahlík, Tusiak. Janů musí napravit svou chybu a udělal to velice zodpovědně. Slovan bude vhazovat. Petrák byl zatažen za dres, ale hra pokračovala až doteď. Pak tam byl další velice tvrdý střet, takže hned dva slávisté se stěžka sbírají ze země. Jednak právě Petrák a jednak také Bošahlík. Na chvíli Radek Příhoda chtěl hostům poskytnout výhodu, ale pak si to musel rozmyslet, protože akce byla přerušena dalším nedovoleným zákrokem. Bošahlítek může potrestat špatnou poziční hru Fleischmana. Velká příležitost, kterou Bičík vyřešil. No a David Bičík velmi rychle rozehrál. Okamžitě nakopává balon dopředu, kde je ale osamocený Senegalec Ndie a tak neměl příliš šancí na úspěch. Znovu tedy mají balon na svých kopačkách slávisté, konkrétně Juhár. Teď přibrzdil Kušnír. Tady se ještě jednou můžeme podívat na tu slávistickou velkou šanci. Škoda tam byl na zadní tyči a naskakoval si na centr Bošahlíka, který ho zastihl sice v dobré pozici, ale Škoda tam byl přece jenom bráněn dost natěsno a tak ta hlavička nebyla dostatečně důrazná. Teď Čontofalský s Hubáčkem zkazili rozehrávku. Kliulka, Vácha musí zabrát, Váchova rána a Čontofalský kryje. Slavisté najednou začali ztrácet míče na vlastní polovině a Liberec to může trestat. Tak je vidět, že Jaroslav Šilhavý dokázal své svěřence před druhým poločasem probudit. Ty úvodní minuty druhé půle jsou zatím z liberecké strany o poznání lepší než celý první poločas. Tady ještě jednou ta Váchova přízemní rána, se kterou Kamil Čontofalský neměl, ale vážnější problémy. Pozitivní pro Liberec ale je, že se Severočeši konečně několikrát dostali do zakončení a bylo to rozhodně nebezpečnější než ty jejich střely, které produkovali v prvním poločase. Teď pozor na Škodu! Ten pro změnu zaměstnal Davida Bičíka. Dobře utažená rána, letící těsně nad zemí, dokonce ještě před Bičíkem lehce skočila. Ale terén je kvalitní, takže nenadělal domácímu brankáři žádné problémy. Kysel má tam Škodu. Toho vytlačuje Nezmar ze 16, ale Škoda si počíná dobře. Využívá své fyzické proporce. Bošahlík.
Do volného prostoru si ukázal Nitrianský a také tam dostal přesný míč. Znovu Vošahlík. Kysel. Petrák. Slávisté přenesli těžiště hry až doleva. Juhár a tvrdá rána, která těsně minula břevno Bičíkovy brány. Zvrhal si tam, šikovně naběhl a dostal skutečně přesně načasovanou přihrávku od Juhara. Z otočky vypálil nepřesně a myslím, že se tam na něj právě zlobili spoluhráči, kterým mohl přihrát do lepší pozice. Pochválit ale musíme Martina Juhára za tu parádní přihrávku do volného prostoru. Tak zatím to vypadá, že ta druhá půle by mohla být ještě zajímavější než ten první poločas. Liberečtí totiž přidávají na obrátkách. Nezmar. Je to asi zápas o prvním gólu. Slávisté zatím byli aktivnější, ale nezlomili odpor soupeře a tak Liberec žije a rozhodně má na to, aby ve druhém poločase využil svůj nesporný potenciál. Martin Juhár teď fauloval Sergeje Liulku. Pravý krajní liberecký obránce už se zvedl zpátky na nohy. Ale rozhodčí Radek Příhoda má ještě v ruce připravenou žlutou kartu, kterou vidí právě hříšník těch předchozích okamžiků, Martin Juhár. Balon se ještě musí vrátit na místo přestupku. Souza chtěl rozehrávat trošku někde jinde. Roberte, tohle byl Juharův faul spíš z nešikovnosti, než ze zlého úmyslu. Přesně tak, no, ale bylo to bez balónu, míč už tam nebyl, takže si tady stejně dovolil Radek Příhoda dát žlutou kartu. Navíc ta karta má i smysl uklidnění, že jo, dalších těch situací, takže tady v pořádku. Vácha z volného přímého kopu se snažil v pokutovém území hledat Jana Nezmara, toho ale v pohodě ubránil David Hubáček. Znovu míče Vácha, který zabojoval Souza. Teď si ale Souza s Váchou neporozuměli. Možná měl Souza zkusit vypálit, nejdříve to tak vypadalo, že Souza bude zakončovat. Nakonec se rozhodl pro kombinaci s Váchou a nebylo to nejlepší řešení. Janu, Souza, ne, to je Ndie, kterého spacifikoval Hubáček. Dopředu už spěchá Tusiak. Tohle bude ale balón pro Davida Bičíka. Myslel to velice dobře, chtěl posunout balón Kyselovi Kolmicí za obranou linii. Kysel si tam také nabíhal, ale čas a prostor se teď neprotěli v jedné přímce. Kušnír. Souza. Tusiak to mohl zkusit znovu, jenže naproti mu šel Julka. Breznaník. To je dobrý střelec dálky. A také to potvrdil. Čontofalský musel na zem. Ještě jednou rána slovenského reprezentanta Miloše Breznaníka, kterému tam slávisté nechali tolik volného prostoru, kolik bylo potřeba. Kamil Čontofalský ale měl dobrý výběr místa a tu nebezpečnou a jedovatou ránu dokázal spacifikovat. Volnému přímému kopu, který byl nařízen ve prospěch Slávie, se postavil Karol Kysel. Nakonec Slávie všechno nechal na Martina Juhára. Jeho parádní rána, kterou Robinsonádou likviduje David Bič. Do třetice všeho dobrého mohlo platit pro Martina Juhára. A i tentokrát ta rána našla terč. Bičík se zaskvěl bravurním zákrokem. Slávisté teď zahrávají po druhé utkání rohový kop. A Karišik už raději přistoupil k Latkovi takovým způsobem, že si vůbec nevšímal letícího míče. Prostě stál jenom čelem k nabíhajícímu slavistickému hlavičkáři a snažil se ho rukama i tělem odtlačit co nejdál od domácí brány. Velice nevšední způsob bránění, tady to uvidíme. A nakonec měl Karišik štěstí, protože balon se odrazil právě od něj, ale nikoli za záda Davida Bičíka, nýbrž do zámezí.
ale je vidět, že Karišik zkouší při těch standardkách všechno možné, protože v prvním poločase si na Latkovi několikrát vylámal zuby. Vylomené zuby loni trápili právě Jiřího Fleischmana, libereckého zadáka, který dokonce kvůli tomu musel podstoupit drobný operační zákrok. Tady má jeho zranění jiný původ. Fleischmann se tam srazil s vošahlíkem. Roberte, viděl slépe ze svého místa tento souboj? Přesně jak jsi říkal ty, tam k sobě narazili dva hráči a nevím, no, jestli to bylo jako jiný jako faul, ale tohle to si rozhodčí radši písně, aby došlo v klidu k té situaci, k uklidnění toho stavu. Začíná to být nervóznější a myslím, že ještě uvidíme pár tvrdších věcí. Ano, dalším zraněným hráčem je Muhammadu Mustafa Ndiaye. Liberec je teď v deseti a až nyní se Radek Příhoda jde podívat, co se se senegalským útočníkem stalo. Opět tam šel Tusiak do osobního souboje nekompromisně, ale snažil se vyválčit míč. Rozhodně ho tady nemůžeme vinit z toho, že chtěl soupeře faulovat, ale nepříjemně mu přišlápl nohu k zemi. Tam hrozilo vážné zranění kotníku. No, on i ten dopad byl poměrně nekoordinovaný a vypadá to, že mladý Senegalec má možná i problémy s ramenem, na které tam velmi nepříjemně spadl. Ale Roberte, postřehnout takový souboj je pro rozhodčího velmi těžké. Je to opravdu tak složité v té plné rychlosti, že opravdu tam vidíte v tom, z té vlastní zkušenosti, vím, jak vidíte ten moment, že chcete vypíchnout míč a pak dojde náruk nějakému kontaktu střetu, berete to jako přirozený pohyb, další věc je důležitý úhel toho pohledu, jo, takže tady vidíte, že prostě běží přirozeným pohybem, sledujete míč, hráče už a moc těžký je to na postřehnutí, takže ten úhel je taky velmi důležitý a bohužel rozhodčí ty záběry nemá, musí se opravdu spolehnout na zkušenosti, na instinkt a někdy toho přehledne. Ndiaye si tedy fouká hned dvě bolístky, jednak kotník, který mu Tusiak přišlápl k zemi a pak i rameno, ale naštěstí pro Liberec senegalský útočník dal do pořádku. Je to pro něj velice tvrdé seznámení s českou nejvyšší soutěží, ve které do dneška nastoupil pouze na několik vteřin. Kdyby musel střídat, už by to znamenalo pro Jaroslava Šilhavého velké riziko, protože dalšího náhradníka by potom k dispozici neměl v závěru zápasu. Slávisté teď volí opatrnou rozehrávku Latka. Ten se uchýlil k dlouhému pasu. Své defenzivní povinnosti si teď splnil Sergej Ljulka, na jehož zaváhání tam čekal Tusiak. Karol Kysel na hranici pokutového území, ale neměl tolik prostoru, aby se otočil s balónem, vypálil až teď, ale mířil vysoko nad. Ten se si narazil balón s Milanem Škodou. Ze strany slávistů to bylo trochu statické. Pak se sice míč šťastně odrazil, ale Kysel ho netrefil dobře. Ostatně od Souzy nedostal ani dost času a místa na to, aby přesně zacílil. Fleischmann. Breznaník obsazen. Souza. Ten v Českých Budějovicích pečetil vítězství Slovanu v poměru 2-0, ale dnes zatím směrem dopředu nepředvedl tolik zajímavých akcí. Slávisté musí vrátit balón na místo přestupku, mezitím rozhodčí Radek Příhoda ještě uděluje žlutou kartu libereckému kapitánovi Tomáši Janů. Na začátku 62. minuty, tedy další standardní situace pro slávisty. A znovu tam jde na návštěvu obrovitý Latka. S ním asi budou mít liberečtí obránci znovu velké problémy, protože odstavit tohoto urostlého slavistického stopera od balónu, to je nesmírně těžký úkol. Centrovat bude Milan Nitrianský. Posílá balón právě do prostoru, kde byl Latka, ale hlavičkoval Škoda, jenže nenasměroval ten balón směrem na Davida Bičíka. Tady ještě jednou ta žlutá karta, kterou viděl
Tomáš Janů, teď už to máme i graficky potvrzeno. Bylo to za ten faul na slavistického kapitána Karola Kysela. Tomáš Janů se tam pomáhal v tom souboji s protihráčem rukama více, než bylo zdrávo. Druhý poločas je zatím vyrovnanější než první dějství, ale stále čekáme na úvodní gól. Kdo ho vstřelí, ten už bude mít vítězství skutečně velmi blízko. Škoda, Kysel, Ošahlík, tentokrát na Fleischmana nevyzrál. Nitrianský si bere delší rozběh. Kysel. Ošahlík. A tohle bude balón pro hráče v modrých dresech. Práci tak má Jiří Fleischmann. Bez není Kváchové, samozřejmě k Janu. Znovu. Breznaník svádí souboj s Petrákem, dokázal si poradit. Janů Vácha zrychlil hru parádní přihrávkou. Majkon Souza, ale tentokrát zachyboval. Dobrý výběr místa měl Martin Juhár, který zmařil tu průnikovou přihrávku. Tohle už je Karol Kysel. Dobrá práce od Fleischmana. Tohle byl jasný faul od Jana Ošahlíka. Tohle bude i za žlutou kartu, kterou už má v ruce hlavní rozhodčí Radek Příhoda. Tady asi nebylo, Roberte, příliš o čem diskutovat. Přesně tak, opět podražení, jasný, bez míče, a už tu kartu měl připravenou hned ten moment a hej, opět v pořádku. Zatím zápas nijak nevybočil z normálu, ale přesto už jsme viděli několik ostrých střetů a také zranění a ošetřování. Tady je další z nich. Zatím to rozhodčí týmově drží velmi v pohodě, ty karty jsou účelní, mají svůj smysl, takže i ty hráči vědí, co si můžou dovolit a co ne, takže zatím to rozhodčí kontrolují velmi dobře. Ale na hřišti létají jiskry, jak jsme viděli, a jedna pořádně popálila Jiřího Fleischmana, který kulhá za postraní čáru a tamto ošetřování bude pokračovat. Fleischmann je pro libereckou obranu klíčovým hráčem a kdyby se zranil, doufám si říci, že za něj momentálně domácí nemají adekvátní náhradu. V létě Liberec přišel o Teodora Gebreselassieho, vynikajícího pravého beka, takže po této straně nemá tolik nebezpečných útočných akcí. Fleischmann je v tomto směru přece jenom silnější než Ukrajinec Liulka. A teď už se naštěstí pro Slovan Jiří Fleischmann hlásí zpátky do hry. Takže to vypadá, že svou bolest překousne. Zpátky do zálohy se tady může posunout Tomáš Janů, který tam na chvilku provizorně vyplnil to místo levého krajního beka. Fleischmann vypadá, že je v pořádku, teď už se mu tam i Ošahlík sportovně omluvil. Domácí tým znovu povzbuzují fanoušci, ozývá se Liberec. Domácí by skutečně potřebovali zabrat a dostat se do vedení, které by přineslo to uklidnění a asi by bylo tou nejlepší náplastí na tu nevydařenou první půli, ale ke gólu zatím mají oba dva týmy asi stejně daleko. Šance byly na obou stranách, ale oba dva brankáři, jak David Bičík, tak na druhé straně Kamil Čontopalský, zatím ani jednu neinkasovali. Teď vazuje Martin Juhár. Jak prodloužil za sebe na Škodu, ten si dobře pokryl míč. Tím má stále pod svojí kontrolou, nakonec ale v tom souboji proti třem libereckým hráčům neuspěl. Teď se odkušníra odrazil balon k Souzovi, startuje Breznaník, ale skvěle zasáhl Latka. Neměl to jednoduché, ale zvládl to na jedničku s hvězdičkou. Nitrianský. Ošahlík. Často to zkouší individuálně, tady neuspěl a najednou se před Breznaníkem otevřela celá levá strana hřiště. Vzorně se tam ale vrátil Zmrhal. To byl parádní zákrok slavistického defenzivního záložníka. Skvěle zajistil Nitrianského. A tady je ta poziční hra Martina Latky.
když vycházíte ze správného postavení, potřebujete přitom ani nějak velkou rychlost. Souza. Má tam Diego. Ale Fleischmannův přetažený centr, za balónem se ještě žene Sergej Ljulka, který tam svádí souboj s Tusiakem. O faul se nejednalo. Ukrajinec tady musí rychle na nohy a musí se vracet zpátky. Karišik neudělal to úplně nejlépe, protože se tady na chvilku zdálo, že Slavia bude moci vyrazit dopředu, ale všechno to přerušil odpískaný offside. Nemůžeme oslovit Roberta Hena, jak on viděl celou tu offsideovou situaci. Tak rád se na ní podívám ještě jednou, že to bylo opravdu v plné rychlosti. Trenér Rada velmi impulzivně zase vyletěl jak čertík, ale všechno ve slušné formě, se ty rozhodčí jenom uklidnil, takže uvidíme, co nám ukáže opakovaný záběr. Tady je přihrávka Škody na Kysela, zdá se, že slavistický kapitán skutečně byl po offsideu, i když nemáme záběr na celou útočnou polovinu, ale vypadá to, že skutečně byl o několik kroků za posledním bránícím hráčem. Teď znovu Kysel, po něm Petrák, Nitrianský. Dobrý centr a Bičík se musel protáhnout. David Bičík chtěl nejprve rychle rozehrát na Kušníra, pak si to ale rozmyslel. Že tedy Ljulka. Nezmar mu napověděl, že má zahrát malou domů a Ukrajinec ho poslechl. Znovu má tedy práci David Bičík. Ndije, Kušnír. Ljulka. Balon pro Váchu. On si rozmyslel jít do osobního souboje s Petrákem. Reznaník, znovu Vácha. Fleischmann nabízí balon Breznaníkovi, ale rychlejší byl v tomto případě Martin Latka, který odkudem nasměroval balon na tribunu. Slavistická obrana je velice kompaktní. Hráči se perfektně zajišťují, bojují jeden za druhého a skutečně v tomto směru zaznamenal tým Petra Rady největší pokrok od úvodu letošní ligové soutěže. Ale Breznaník přesto mohl naskočit na ten dobrý centr z levé strany. Tady už je Tusiak, skvěle uniká Ljulkovi a to může být přečíslení. Ne, vrací se tam ve sprintu Vácha. Tusiak to přesto vyřešil výborně, našel na vzdálenější straně Kysela. Jeho nápřah trefuje Karišika, který za svou obětavou hru sklízí potlesk a teď dokonce srbský zadák může balón vyvést. Zbytečně o něj ale přichází. Znovu tedy hrozí slávisté prostřednictvím Vošahlíka. Petrák, Juhar. A to byla snad jeho nejhorší chvilka v dnešním zápase. Přihrál přímo na kopačku Janu. Takže slávisté zazdili další nadějně rozjetý rychlý protiútok. Teď všechno vyřešil Martin Latka. Do závěrečného hvizdu nám zbývá něco kolem 20 minut, pokud připočteme i nějaké to nastavení. A zatím to bude asi skutečně o tom jednom gólu, jak už o tom hovořil Tomáš během dnešního přenosu. To vypadá, že kdo dá gól, ten vyhraje. Tady ještě jednou ten slavistický útok. Parádní přihrávka na Kysela, ale proti němu se velmi obětavě dostavil Miloš Karišik. Škoda, že pak následně tu dobrou práci zatěl tou nepřesnou rozehrávkou na Fleischmana. Ljulka. Má tam Váchu. Ho stíhá Tusiak, ale neúspěšně Janů. Má dost volného prostoru okolo sebe. Gól má přihrávka na Souzu, ten padá na zem a je pískáno. Od Martina Latky se Souza Majkon odrazil jak od sloupu, ale bylo to až za hranicí těch povolených pravidel. Posila ze slavného brazilského klubu Palmeiras, možná na takovou tvrdost není zvyklá. Breznaníkův centr, dokonce i Nezmar se vydal do pokutového území a teď tam mohl tečovat nebo případně dorážet tu prudkou Fleischmannovu ránu. V tomto směru je Jan Nezmar učiněný mistrem, ale v tomto případě se nepostavil tak dobře. A tady je slavistická premiéra, zatímco my si ještě jednou prohlížíme tu tvrdou ránu Jiřího Fleischmana. Obnovený debut v naší nejvyšší soutěži prožívá Tomáš Mičola, posila z francouzského Brestu. Vicemistr světa do 20 let z roku 2007 ze šampionátu v Kanadě.
Ne všichni z tehdejších stříbrných medailistů hrají první ligu, takže si Tomáš Mičula musí vážit toho, kde je. A teď může začít splácet důvěru pražské Slavii, která ho prý zachránila, protože mu nabídla smlouvu na 2 roky s opcí v situaci, která pro Mičulu vůbec nebyla lehká. Sice se o něj ucházely také německé druholigové Drážďany, ale tam by to bylo prý jen na hostování. Do Mičula šel, do Slavie šel Mičula na trvalý přestup a teď tam málem přihrál do šance Škodovi. Nakonec pro něj ta premiérová útočná akce v novém působišti skončila nezdarem. Ale už je Kušnír, který nabízí balon Diemu. Jeho sražená rána, Ljulka. Ale bude balon pro Kamila Čontofalského. Tady se ukrajinský krajní bek příliš ukvapil při tom centru. Mičula. Narazil si balon do volného prostoru, jenže následně byl pomalejší. Všechno to tam v pohodě vyřešil Karišik. Ljulka. Nezmar. Die, Ljulka, Kušnír. No ale ztrácí balon v souboji s Juhárem, který okamžitě vyráží kupředu. Neúspěšně ho tam zatím atakuje Vácha. Nakonec Váchovi vypomohl Ljulka. Přesila Liberce nakonec slavila úspěch. Domácí borci dokázali Juhára odstavit od balónu, ale situaci pro Slávii teď zachraňují Latka s Mičolou. Mičola roztahuje hru do šířky na Kysela. Jeho přetažený centr, který Sergej Ljulka raději vrátil na rohový kop, na jeho případné zaváhání tam čekal Luboš Kusiak. To je průnik Juhara, jehož atakoval Vácha a poté i Ljulka. Juhar ztratil rovnováhu, ale teď už se budeme věnovat třetímu rohovému kopu sešívaných v dnešním utkání. Zdá se, že hosté ho zahrají nakrátko. A nebo kapitán Kysel pošlený přímo do ohně. Tak nakonec platí ta druhá varianta. Kyselův centr Byčík vyboxoval až k Souzovi a ten rozvíjí nadějnou akci, ale obrané úkoly si splnil Mičola, který nahradil na pravém kraji zálohy Vošahlíka a musí tedy Nitrianskému pomáhat po ztrátě míče. Ljulka zkusil to z velké dálky a prověřil kvality Čontofalského. Tady ještě jednou ten rohový kop. Centr Karola Kysela a David Byčík raději vyboxoval. Nechtěl si příliš komplikovat situaci. Tím svým zákrokem poslal balon do bezpečné vzdálenosti od své branky. Škoda se vrhá po tom nákopu brankáře Čontofalského. Míč se na hrací ploše snažil udržet ještě Luboš Tusiak, ale nepodařilo se. Bazovat tak může Ukrajinec Ljulka. Na pomoc mu přišel Vácha, ten správně posílá balon dopředu. Ndije, atakovaný Tusiakem, a Tusiak byl úspěšnější. Ndije se pak navíc uchýlil k nedovolenému zákroku. Radek Příhoda uklidňuje situaci na hřišti. Tady ještě jednou ten souboj, ve kterém Tusiak vyzrál na Senegalce Ndijeho a následně tam Tusiaka ještě trefil Vácha, ale to asi nebyl žádný úmysl, prostě Vácha se snažil hrát a mezi tím zazněl hvist hlavního rozhodčího Příhody. Ndijeho to zraněné rameno dál hodně bolí, dokonce jsou na hřišti připravena nosítka. No a jestli jsem dobře viděl, tak se do hry připravuje Michal Rabušic. Takže pro Senegalce Ndijeho asi ten dnešní zápas skončí. Bohužel hřiště opouští v nefotbalové pozici, protože je odnášen na nosítkách. Snad ty zdravotní komplikace nebudou mít žádný vážnější charakter. Teď už na hřiště přichází uzdravený Michal Rabušic, který už si zahrál i v tom odvetném utkání playoff Evropské ligy na půdě ukrajinské hodně pro Petrovsku. A je to muž, který asi Liberci hodně chyběl v těch evropských pohárech, nebo v těch předkolech evropských pohárů.
Souza na zemi. Byl tam faulován Tusiakem. Hra je teď dost rozkouskovaná, schází jí plynulost a potřebné tempo. Ve hře o vítězství jsou ale oba týmy. Je to stále otevřená partie. Rabušic si dělá místo. Ale přestože se mu říká Rambo, svou robustní postavu nezužitkoval. Byčík teď zaváhal a možná dostane gol do prázdné brány. Zachránil ho Nezmar. To byl vynikající zákrok libereckého matadora. Jemuž Byčík právě poděkoval. Nezmar neměl příliš možností, jak zasáhnout. Nakonec to ale zvládl na jedničku. Petrák, Juhár. Tohle bude balón pro Davida Byčíka. Když jde brankář ven za hranici pokutového území, musí balón odehrát do bezpečí. To se Byčíkovi nepovedlo. Karol Kysel se okamžitě ujal míče a zkoušel dalekonosným pokusem najít opuštěnou bránu. Málem se mu to povedlo. Nebýt ducha přítomného zásahu Jana Nezmara. Ten v roli falešného brankáře spasil svůj tým a díky němu tedy Slovan udržel čisté konto. Kušnír. Souza. Ten hodně kazí, i když snahu mu rozhodně nelze upřít. Další slavistický break. Mičola. Pokutovému zemí má škodu, ale nejprve se musí vypořádat s Karišikem. A Karišik zahrál skvěle. Myslím, že s Janem Nezmarem získal Miloš Karišik přece jenom větší jistotu. V prvním poločase přece jenom daleko častěji chyboval. V druhém poločase určitě předvádí lepší výkon než v prvních 45 minutách. Je vidět, že Jan Nezmar je velkou osobností celého libereckého týmu, protože po jeho příchodu na hřiště se ta hra rapidně zlepšila. Ale bude práce pro Latku, který nepustil kníče Rabušice. Balon propadl až k Nezmarovi, ten ho okamžitě vrací dopředu. Rabušic tam svádí souboj s Latkou, teď se tam oba dva pustili do takového boxerského klinče. Uvidíme, jak to rozřeší Radek Příhoda. Bylo to z obou stran asi úplně stejné. Těžko říci, kdo má větší vinu v tomhletom souboji. Jak to viděl Robert Hen? Tam byli oba zapřený úplně do sebe, pak se tam s zápasnickým chvatem do sebe pustili, je vidět, jak je uklidňuje, je to velice důležitý moment v tomhle. Zbytečně zase nezazmatkoval rozhodčí, že by musel jít do žlutých karet, když by to pravidla dovolovala. A tady vidíte ten jeden chvat, druhý chvat, děli si kravatu. Docela zajímavý druh sportu ve fotbale, ale tady to vyřešilo naprosto citlivě a perfektně a oba hráči si pak podali ruce. Spíš judo, Roberte, nebo zápas ve volném stylu. Ano, fotbal to moc nepřipomínalo a skutečně to byl souboj, který vyzněl zcela neutrálně. Věnovali se tam spíš sami sobě, než míči. Nitrianský. Mičola. Asistent rozhodčího Tomáš Kovařík dal signalizací praporku najevo, že došlo k porušení pravidel. Mičola tam byl faulován a Fleischmann se znovu zlobí. Teď už na obou stranách trochu tečou nervy. 10 minut před koncem je to 0-0. Je vidět, že to utkání je pro oba tábory velice důležité. Takže rozhodčí to, Roberte, v těch posledních minutách nebudou mít jednoduché. Rozhodně ne, už jsem to tvrdil v průběhu zápasu, že se přitvrdilo a bude to ještě tvrdší. Zatím to tak je, obě mužstva prostě se bojí o ten výsledek a teď musí být mnohem důslednější a přesnější. Juharu v centra, Latka promáchl, ale za ním ještě nabíhali další hlavičkáři. Teď už Souza. Navázal na sebe několik hráčů. Byl faulován, takže Liberec zůstane u míče, ale slávisté se mezi tím stihnou sformovat. Tady je ten zkus Nitrianského, jasně nedovolený zákrok na pronikajícího Brazilce. Liulka. Jeho úmysl anticipoval Juhár. Výborná předvídavost slovenského hráče. Tusiak. Zmrhal Juhár, zmrhal, škoda, ještě čekal za sebou nabíhajícího Juhara, ten se trochu opozdil, ale přesto jsou slávisté znovu na dostřel.
Julka si nechtěl příliš komplikovat situaci, raději ten balon odvrátil na autové vazování, to obstaral Juhár. A všechno teď řeší Jan Nezmar. Souza má za sebou Petráka, který se mu přilepil na záda. Souza zatím drží míč pod kontrolou. Pomohl si s Julkou, ten ale trefil pouze Tusiaka, tak všemu udělá přítrž až Jan Nezmar. Slavisté hrají Rabušicovi pořádně důrazně do těla. Breznaník se teď dostává k zakončení. Byla to dost pomalá, taková šouravá střela, navíc šla vedle. Čontofalský neměl starosti. Škoda. Mičola. Znovu Rodák z Opavy. To byl faul, Liberec dostal výhodu. Kušnír. Vácha. Julka. Domácí jsou teď v deseti, protože po faulu Mičoli tam byl lehce zraněn Souza. Tady je ten střed obou hráčů. Po přestávce jsme skutečně viděli velké množství nedovolených zákroků a také proto nepadají branky. No a rozhodčí Radek Příhoda se k tomu nedovolenému zákroku Tomáše Mičoli ještě vrátil a dodatečně mu udělil žlutou kartu. Opět naprosto správný šlapák na koleno, velmi dobře. Fleischmann ale nemá komu. Už proti němu vystartoval Mičola, takže Fleischmann musel zaměstnat Nezmara. Ale bude práce pro Juhára. Ten ještě bude muset svést souboj se Souzou. Opět musí Radek Příhoda přerušit hru. A znovu budou rozehrávat Liberečtí i k velké nevoli Martina Juhára. Právě on byl tím hříšníkem, který se provinil v tom souboji se Souzou. Tady ještě jednou ta strkanice mezi oběma hráči. Bylo tam přidržení za dres, jak jste mohli vidět z toho opakovaného záběru. Takže poměrně zajímavá standardka, která se rýsuje pro Liberec, u níče postávají Vácha a Tomáš Janů. No a v pokutovém území nechybí Jan Nezmar, jehož přítomnost před brankou je vždy hodně cítit. Janů ještě reklamuje postavení slavistické zdi, teď už centr letí přímo do ohně. Čontofalský nedostal balon do bezpečné vzdálenosti, ale dobře to teď pro Slávii dopadlo. Za Čontofalského zaskočili jeho spoluhráči. Tam nebezpečně dorážil Karišik. Breznaník. Znovu slavistická obrana ve velkých problémech. Podraženého míče se ujal Souza. Sražený centr. Slavisté mohou vyrazit do breaku. Souza se vrací s Tusiakem. S námahou ho zastavuje, byť jenom za cenu faulu. Bude to asi strhující bitva až do závěrečného hvizdu. Tady je centr Janů. Zákrok Čontofalského, ale od Fleischmana se míč odrazil ke Karišíkovi a potom musel Čontofalský obětavě padnout pod nohy srbského stopera, aby uchránil svůj čistý štít. Ten vypadl Luboš Tusiak, ale přičinil se o to Sergej Lujulka, takže byl pískán nedovolený zákrok. Vidíme, co vymyslí Martin Juhár, který se opřed o míče poblíž středové čáry. Konec odehrá Tana Kysela, ten ale zahnal Martina Latku, proti němu už vyráží Breznaník a Latka tak raději zahrává malou domu na Čontofalského. Petrák, Latka. Nakonec nakrátko na Nitrianského, toho už stíhá Vácha. Nitrianský si dokázal poradit Mičola. Dobrý líder místa měl teď Fleischmann, který tam zmařil tu přihrávku Janů. Fleischmann chtěl zrychlit hru, ale do cesty toho přihrávce se postavil Petrák a Fleischmann teď musí velmi rychle dozadu. I tohle bude asi za žlutou kartu. Dokonce červená karta pro Jiřího Fleischmana, poměrně překvapivý verdikt Radka Příhody. Roberte, co tomu říkáš? No, podle mě tam bylo, oba s asistentem si řekli, že tam došlo k kopnutí bez balónu. Aspoň podle mého názoru v tom reálu
tak mohlo vypadat, protože jinak si nedokážu představit, za co by byla rovnou červená, ale myslím, že ho tam nakop bez míče. Teď uvidíme další ten záběr. Podsek mu nohu ze zadu, ale nemyslím si, že by to bylo přímo na červenou vzhledem k těm zákrokům, které tady už byly viděný. A myslím, že by byla i dostatečně a dostačující žlutá karta. On Fleischmann chtěl asi trefit balón, ale prostě mu to nevyšlo. Takže Liberec stejně jako ve čtvrtek v Dněpropetrovsku no, dohrává v deseti. Ale teď to povědět z tohohle záběru, tam vůbec evidentně nešel po balónu. Ten ho zkosil ze zadu prostě a to ještě dobře, že mu netrefil úplně ty nohy. Takže si tady tu červenou klidně může dovolit rozhodčí Přihora dát. Tady ten záběr z toho boku byl evidentní. Petr Rada zareagoval nečekaně, stáhl Karola Kysela a nasadil stopera Roberta Cicmana. A ten si může naskočit na Juharův centr, málem se mu to povedlo, tam chybělo několik centimetrů k tomu, aby nový hráč na hrací ploše svým prvním dotekem s míčem skóroval. Liberečtí se tedy v těch závěrečných minutách budou muset poprat s tou početní nevýhodou. Janů, Karišik, Souza, znovu Karišik. Teď bude pro Liberec hlavně důležité nezmatkovat a skutečnými ztrátami nepouštět Slávy do nějakých rychlých protiútoků. Janů, zkušených hráčů má Liberec dostatek. Tomáš Janů je jedním z nich. Janů se teď křižným pasem snažil oslovit Rabušice nebo Kušníra, ale to se nepovedlo. Velice krátká přesilovka pro Slávy. Je těžké ji využít. Liberec se za této konstelaci asi soustředí hlavně na to, aby neprohrál a pochopitelně se může pokusit o nějaký ten break. Mičola. Latka. Hubáček, který od Kysela převzal kapitánskou pásku. Latka. Mičola dostal těžký balón a Breznaník, který po odchodu vyloučeného Fleischmana hraje levého beka, si splnil svůj první důležitý úkol. Nezmar. Janů. Znovu Nezmar, souhra dvou libereckých veteránů. Už je nastupující generace v podobě Rabušice a Ljulky. Rabušici dal balón daleko od nohy a slávistům se útoční pokus nepovedl. Tým Petra Rady má na dosah už čtvrtou remízu v této ligové sezóně. Ale proč se spokojit pouze s bodem při hře 11 proti 10? Mičola chce ještě víc. Byl tam sám proti třem. Ještě dvě minuty nastavuje Radek Příhoda. To je dostatek času na vítězný gól na jedné či druhé straně. A Liberec na něj přece jenom bude mít ještě jednu příležitost. Díky dobré práci Rabušice v osobním souboji s Latkou. Vácha. Ljulka. Karišik. Nezmar byl chvíli vepředu, ale už se vrací na místo stopera. Liberec přece jenom nechce hrát v početním oslabení vabank. Tohle je pěkná přihrávka na Tusiaka, ale tomu balón spadl na záda a odrazil se k hráčům libereckého týmu. Posledních 60 vteřin dnešního dramatického souboje na stadionu Unisi. Liberec musí znovu prokázat silný charakter. A Ljulkovi se to povedlo. Odvážná akce ofenzivního ukrajinského obránce. Ten faul byl dokonce za žlutou kartu pro nového muže na hrací ploše Roberta Cicmana. A v závěrečných vteřinách nastavení ještě přece jenom Liberec může vybojovat velice cenné vítězství.
Takhle Cicman zastavil pronikajícího Liulku. Míči se znovu postavil Janů. Před bránou několik hlavičkářů v čele s Karišikem a Nezmarem. Oba si tam dělají místo proti slavistické obrané hrázi. Radek Příhoda musí řešit tyto potyčky. Janů a jeho oblouček přímo do náruče Čontofalského a zápas končí. Liberec remizoval s pražskou Slaví 0-0, potvrdil, že má nejlepší obranu v lize, ale dnes je pro něj možná bod málo, protože hrál doma a chtěl udržet kontakt s čelem tabulky, to se mu nakonec ne.